Jo, jinak takhle z toho se tady všechno staví. Nevím, co to je za šutr. Podíváme se, jak zblízka, jak to vypadá. Je to nějaký ten diorit, ale to je úplně nádherný. Vůbec nevím, jestli se to takhle láme přirozeně. Nebo jestli už tohle, ale to nevypadá jako řez. Jo, bude to řez, děcka, to je úplně, jak když střelí. Takže tohle je řezaný normálně, tady ten kamenný blok. To je krásný, to je úplná nádhera. To je úplně vyhřátý. To je třeba 15 stupňů teďka, ale tady tohle to má minimálně 22. Jo, tady to je řezaný, tady je vidět stopy od nějakého pilového kotouče. Co mě zajímalo, kde ten pilový kotouč se nalézá, asi tamhle naproti. Tady je už jinak ta dálnice, tamhle teda je tunel, myslím, že. Nebo aspoň nějaký oddech z tunelu. Protože... Podle toho, co je slyšet, tak je slyšet dálnice, ale není vidět. Takže tady ještě asi je jako zatunelená. Někde kousek pod náma. Jinak zajímavý na té dálnici je, že ona vlastně prochází přes ten průsmyk Bernardino a jenom úplně ten největší vrchol, třeba posledních 300, to bude asi 600 metrů, tak tyjo, to je krásný, hele. Tak přestože vlastně prochází těch posledních pár set metrů tunelem vyřezaným tady v tom materiálu zhruba mašinou. To bylo pro mě vždycky úplně nepochopitelný, prostě tady do toho třeba vyťukat normálně něco, tak to dá práci jako svině, a teď si vemte, že oni prostě toho tam desítky tisíc tun normálně vyvrtají v tom. Tohle to se používá i v Čechách, tady tenhle ten způsob už dlouho. To se navrtá, když je to ve skále, tak se to navrtá. Ten šutr, tohle jsou ty vrtné potvory. A pak se normálně umíchá cosi, co je takový jako sádra, to vypadá, je to takový dožluta. A normálně se to tam trichtýřkem naleje, pak se počká, nevím jak dlouho, a třeba druhý den, jak to utvrdne, nebo třetí, čtvrtý, pátý, nebo za 14 dní možná, tak to normálně celý se takhle odlomí. Takže se to neřeže, nebouchá tam nic, jenom se to takhle trhá nějakým expanzním materiálem. Každopádně ještě se mi tady strašně líbí tohle z toho. To je prostě, a opět je to krásně vyhřátý. No škoda, že jsem to asi nedal na ten širokouhlej záběr. Asi to nejde přepnout, nejde. No jaký to má měřítko? 3x7 metrů. A toto je asi, to se odlamuje normálně po těch vrstvách, co byly, když jiva v moři. Když tady ještě vládly minulý vyspělý civilizace, jak jsou takový ty srandovní out of place artefakty. Třeba kladivo zarostlý normálně do černého uhlí nebo nějakého. Jo, tak to bude asi nějaký částečně podvod, jo. Ale opravdu se tohle z toho asi ulomilo celý takhle, jako mocnost je zhruba 30 cm. 25 až 30 cm. Ze spoda je to taky vlastně úplně. Tady je to akorát zajebaný od něčeho, protože to asi byla vnější strana a tohle to bylo vlastně milion let vevnitř.
nevím, jestli to může být třeba milion let, nebo 100 000 let, nebo 10 milionů let. No a to tady dalších třeba 10 milionů let zase bude. Tamhle ty kostky určitě. Jo, jinak paradoxní je, že prostě tady, když si necháte normálně lešení takhle položení u silnice, trubky, kostky, cokoliv, tak prostě jako, a když to necháte otevřený auto, tak prostě druhý den a nechám tam teďka šrajtofly, tak prostě je taková 99% pravděpodobnost, že to tam zítra normálně bude nedotčený, jo. Takže... Já nevím, napadlo vás někdy prostě, když vidíte auto, tak prostě do něj líst, jako mě by to nenapadlo. Úplně, jakože... Jo, takže takhle se tady pracuje. No a ta ohromná dálnice vlastně vede, já jsem po ní kousíček jel, omylem. No je to normální vlastně čtyřproudá dálnice, která vede skrz tady ty hory, ty průsmyky jsou dva, ten druhý má taky svoji vlastní dálnici, která je možná ještě technicky trošku zajímavější než tady ta. Protože tady ta nemá žádný extra stavby, tam byly opravdu galerie takový, jo, že byla třeba jedno patro, druhý patro, nad tím vybetonovaný nebo vykameněný. A vlastně tady jedete asi 30 km prostě trvale do fakt prudkýho kopce 130, jo. Ten kopec má prostě tady ten grát, asi zhruba jak vidíte tady tuhle cestu, tak to je zhruba asi tak vingltý dálnice. Možná o trošičku menší, jo. Prostě už by se to počítalo asi na stupně. Jinak v tunelech si nejsem jistý, jestli tady je 80, jestli jsou předposraný jako Rakušáci, ale myslím si, že je tady 130, když je to dálnice. A normálně 80, když to je, víte co, normální silnice. Vlastně jinak myslím, že tady by se normálně dalo v autě přechrápat úplně v klidu. Akorát nevím, co to znamená tady. KHR Centrale Berenburg Leifenland, ta němčina mi fakt jako nejde. Jo, ale tady to vypadá, ale oni to mají spíš asi pro ty stroje, aby tady mohli zaparkovat. Tamhle je centrální odkanalizace, aby tady neudělali